Hele, já jsem koukal tady ten 126 Cup, ten s tím Fiatkem, tak ten je takový kratší, tak si ho ještě asi zajedu teďko narychlo. Třeba něco tady vyjedu. On je totiž jenom asi 2 dny už, no, tady do 28. což já bych nestihl už nikdy jindy. A... No kratší, no on je kratší na kilometry, ale ono to vyjde jako ono těch 40 kilometrů, co s tím jedeš, tak to vyjde jako kdyby si jel prostě 100 km s R5. Já to stejně někde rozbiju. Varga Sense. Ale uvidíme. Vyzkoušíme to, bude sranda aspoň nějaká. Toto je sníh, jo. A to bude chtít nějakou asi to dlouhou převodovku tady, si myslím. Maluch, to je masochismus. Je to trochu masochismus, ale tak sranda musí být. Ano, ano, další kolo Fiatka. Vypneme takhle. To je něco vidět. Co s tím nadějete na OnlySense? Levá 3, hodně dlouhá, otevírá, 5, konec utáhne, 4, 50, bacha, levá 2, stísněná, most, skok, drž se uprostřed, 60, pravá 2, utáhne, poloviční, 70, krátká, pravá 6, váže, levá 5, 60, hodně dlouhá, levá 5, neřeš, utáhne 4, otevírá, pozdě, 200, levá 3, hodně dlouhá, otevře, utáhne, pozdě, 3, váže, levý vracák, zavře, neřeš, váže, pravá jedna, neřeš, 60. Skok, drž se uprostřed, levá 5, pravá jedna, neřeš, levá 2, neřeš, levá 5, hodně dlouhá, otevře, utáhne, 4, 250. Do cíle, 100. Je, přežili jsme to. No, ale docela to klouže i jako do těch zatáček někdy. Prý už tam chybí jenom Velorex. Levá 4. Tak třeba to, třeba někdo vytvoří nějaký Velorex. Já bych si ho rozhodně zajel, jo. No, tohle byla taková kraťoučka a teď přijde to horší, jako jeho 15 km na sněhu na Varga Sense. To bude výletík.
3, 2, 1, jeď. Přes horizont, 60, klouže, levá 2, neřeš. Levá 5, utáhne, přes horizont, 60, skok, 80. Pravá 3, neřeš, levá 5, klouže, pravá 2, neřeš, most. Levá 4, pravá 6, pravá 4, dlouhá, váže přes horizont, otevře, utáhne, klouže, levá 3, dlouhá. Klouže, pravá 3, 60. Skok, pravá 5, utáhne. Krátká, levá 5, pravá 5. Levý vracák, neřeš, kope, stop. Pravá 5, a val to vám plný plyn. Opatrně, klouže, levá 2. Levá 2, jo, to ne. Horizont, pravá 3, pravá 4, 140. Skok, drž se uprostřed, 120. Pravá 6, přes horizont. Pravá 4, levá 5. Přes horizont, 120. Maria, já to vyklopím za chvilku. Skok, drž se uprostřed. Levá 5. Brzda, pravá 3, utáhne, poloviční. Levá 5, utáhne, přes horizont. No, viděli jste to, bokem, tyjo. Levá 3, pravá 3, levá 5, pravá 4, 50, skok, 80, pravá 5, přes horizont, levá 1, pravá 2, levá 3, poloviční, přes horizont, 60. Pravá 6, 60. Levá 2. Pravá 2. Klouže. Levá 4. Pravá 3, 140. Pravá 6, přes horizont. Krátká, levá 3, zavře. Pravá 5, 180. Skok, drž se uprostřed, 250. Skok, to ani nebyl skok. Bacha, bacha, pravá 3, utáhne. Horizont, 60. Krátká, levá 3, 80. Pravá 4, 80. Brzda, kope, levá 3, utáhne, pravá 6, přes horizont, 50. A je to v háji, a je to v háji. Realistik, nazdár, kámo. Tak nic. To asi ani není na legy, ne? Tohleto, to má jenom jeden leg, si myslím. You have been disqualified. Je to tak. To nic nevadí, hele, stejně už je celkem pozdě. Jsem se tak do těch 11 díl, ne? Takže. Stejně jsem chtěl původně hlavně kvůli tomu šnekovi to dneska
dneska rozjet a když jsem tam viděl toho Fiatka, tak jsem ho chtěl dát ještě, ale nevadí, nevadí. Usnul jsem za volantem, bohužel prostě no, stane se. Tak nic, hele, já to dneska ukončím, protože musím mít taky trošku spát. Byl na zítra fit. Takže jsme dneska úspěšně zvládli šneka a pak jsme se stihli zabít i tady ve Fiatkovi a to nám pro dnešek bude stačit a uvidíme se možná ve středu, možná ve čtvrtek. Už tam budeme mít asi novýho šneka. A nevím, jestli teďko se pojede asi novej summer ještě. Takže pravděpodobně středa nebo čtvrtek bych to odjel. Potom jinak další dny nemám bohužel čas, takže jedině středa nebo čtvrtek mi to vychází. Tak doufám, že se uvidíme. Tak se mějte krásně, já vám přeju dobrou noc a zase někdy se uvidíme. Hele, já bych vás mohl někam tady ještě třeba přesunout. Dostanete vodíky aspoň. No rad starý, už to mělo být zapnutý, sakra. Check rally sprint, jo. Rally sprint se pojede taky, jo. A ten je docela rychlej takovej vždycky, takže to když tak spoukneme s tím Samrem nebo se Šnekem. Možná, že to i rozdělím třeba na dva dny. A uvidíme. Uvidíme, jak moc budu ve formě a taky jaký bude počasí a jaký bude horko, no. Teďka už byly nějaký tady deště a docela pěkný, ale přitom jakoby to počasí to nějak extra jako tu teplotu to nějak nestazilo extra, no. Tak doufám, že se to jako někdy teďka třeba v příštím týdnu povede trošku líp. Summer check rally sprint a šnek, no, to bude ideální stav. Hele, tady vás vidím na nějakýho týpka, co hraje Richard Benz rally. Třeba bude mít radost, že se mu tam někdo přijde podívat. Tak jo, hele. Mám limit na rally. Jich máme založených moc. Tak jo, hele, jdeme na to. Mějte se krásně a zase někdy. Čau.